60. letech zaplnili československé domácnosti, československé dětské pokoje hračky Libuše Niklové. Ať už to byly nafukovací zvířátka, ať už to byly gumové hračky, anebo varhánková zvířátka. Z Fatry na pajedla nebo z Gumotexu Břeclav. Tyhle hračky byly natolik revoluční a zároveň poetické, že byly skutečně populární nejenom v Československu, ale vyvážely se i do celého východního bloku. V 70. letech v Polsku, ale také v Sovětském svazu se začaly vyrábět kopie hraček Libuše Niklové. Zpočátku byly téměř na chlup stejné, ale postupem času výtvarníci, kteří v malých hračkářských družstvech navrhovali ty hračky, začaly být stále odvážnější a nakonec vytvořili celou sérii hraček, které už s těmi původními varhánkovými zvířátky Libuše Niklové nemají moc společného. V té době bylo poměrně běžné, že výtvarníci z celého východního bloku jezdili na veletrhy, ať už do Brna, Lipska nebo Poznaně, jezdili se skicáři a následně to, co bylo nejzajímavější v tom daném roce na té dané výstavě, okamžitě zaváděli do výroby ve svých továrnách. Nám se na výstavě poprvé podařilo shromáždit tyhle hračky, ať už to jsou hračky polské z družstva Spůjňa v Lodži, anebo taky hračky sovětské, které následují, kopírují návrhy Libuše Niklové, takže poprvé je všechny můžeme vidět v jedné vitríně na výstavě.